Příchod jara je spojen s jedním z největších křesťanských svátků, s Velikonocemi, tedy se svátkem spjatým s mučednickou smrtí a zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Předchází jim 40-denní postní doba, která začíná bujarými oslavami fašanku, neboli masopustu, a končí nástupem pašijového týdne před vlastními Velikonocemi. My jsme se byli podívat, jak je slaví Vlhovci. Zdejší velikonoční zvyky nám přiblížil pan Josef Vlašic, vlhovecký kostelník. Ještě jsem nechodil do školy a tedy nás bývalo teda lidí plný kostel, to jsme byli nacpaní. A jeden kluk mě se špendlíkem píchl do zadku, já jsem nadskočil a tehdejší pan kostelník mě vyvedl, já jsem ale čtvrt hodiny potom musel být ještě, jak se bývá po školy, tak já jsem byl po té mši. A odtedy, protože já jsem byl nejmladší ze sourozenců, jsme byli dvě děvčata, dva kluci, brácha už ministroval, tak jsem začal ministrovat. A odtedy, co jsem začal ministrovat, tak jsem se pohyboval teda u toho oltára s druhýma, co jsou tady, samozřejmě, když jsem byl na vojně, ale jinak jsou furt služím, jak se dá, pomáhám a baví mě to a je to moc fajn. Vrcholem pašijového týdne je takzvané velikonoční třídení, které začíná večerní eucharistii na Zelený čtvrtek a končí modlitbou večerních chval o velikonoční neděli. Za mojeho mládí, keď byly tyto svátky Velikonoce, tak jsme chodívali pěšky do farního kostela na obřady všechny ty tři dny. Dnes se již velikonoční obřady slouží v kostele svatého Bartoloměje v Lohovci. Díváme se na náš kostelíček, který je z roku 1836. Původně byl zasvěcený svatému Janovi Nepomuckému a bylo ho teda polovička, potom se přistavilo do této podoby, jak je včíl, a byl zasvěcený svatému Bartolomějovi. Proto máme tu výhodu, že v květnu máme na svatého Jana Nepomuckého máme majové hodky a v srpni máme hody a hodky, takže můžeme o to věc hodovat. Velikonoční třídení připomíná smutné události zrazení a smrti Ježíše Krista a proto v tyto dny nezvoní kostelní zvony, ale ozývá se zvuk dřevěných hrkačů a řechtaček. Protože tento pokyn vydal papež, říká se, že zvony uletěly do Říma a vracejí se na Bílou sobotu zase při mši. Nezvoní se, protože pan Ježíš právě v pátek umřel a byl tři dny teda, než bylo vzkříšení, proto se nezvoní zvonama, ale se hrká. Hrká se ráno tak, jak se normálně zvonívá o 6 na poledně a večer zase o 6 v pátek aj o 3 hodinách. Během velikonočního třídení se neslouží mše svaté, ale konají se velikonoční obřady. V Lohovci se jedná o velkopáteční pobožnost a sobotní vzkříšení. V sobotu večer slavíme teda to vzkříšení. Jinda jsme chodívali, ta slavnost bývala ve farním kosteli a my jsme mývali vzkříšení až druhý den, jako v nedělu. A to se chodívalo z nejsvětější svátosti pod baldachínem po obci. Velikonoční pondělí následuje po neděli zmrtvýchvstání Páně. V českých zemích a na Slovensku je zvykem chodit s pomláskou po Lohovecku s rocou. Velikonoční rocání děvčat jim má předat svěžest vrbového proutí, také se podle některých pověstí jedná o obřad zajištění plodnosti a zdraví. Pondělí velikonoční, to si upletu roce, pacholci, to je jako ta mládež od 18 roku dál, mají jednu veličajznou rocu, co nesou aj dva nebo tři a potom každý má do ruky šikovnou rocu, aby teda mohl vyrocat ty děvčata, aby nebyly prašivé. A to se teda samozřejmě zpívá, popíjá a všecko, co k tomu patří. Rocem dávají vejce, jedno bílé, dvě červené, od malička poručené.